Zdravičko, dámy a pánové. Existují nepsaná pravidla herní komunity a jedno takové pravidlo zní nehodnotit hru dříve, nežli si ji sami zahrajete. A právě proto vám představuji osvědčený klenot pod názvem Fear. Ale veteráni jej nazývají velice rádi Fuck Everyone and Run. A každý, kdo se chce nazývat hráčem, má za úkol si alespoň jednou za život zahrát tuto klasiku. Samozřejmě se jedná o hororovou střílečku nacpanou až po koule, jumpscarama a naprosto neuvěřitelnou atmosférou. Nicméně nebudu zdržovat, jelikož tahle hra si zaslouží každou vteřinou vaší i mý pozornosti. Samozřejmě obtížnost, kterou si vyberu, bude nejspíše střední obtížnost, už jen kvůli tomu, že jsem to velice, ale opravdu velice dlouho nehrál a tak trochu si nepamatuju už, jak se co ovládá, jelikož je tam docela dost prvků. Takže vybírám střední obtížnost, jelikož je to doporučeno pro zkušené hráče. A to, že já samozřejmě jsem. Situace. Byl vyhlášen poplach vysoké úrovně. Cíl mise. Tým Fear se má hlásit k nouzovému briefingu o vzniklé krizi. Právě se byl k této jednotce přivelen jako průzkumník. Samozřejmě jako Artyom, jak jinak? Heh, tohle je tvá první akce u Fear. No jo, jak jinak, tyhle ty věcičky vždycky musí fungovat tak jako první akce. Sorry to wake you, Senator. It's about Origin. What happened? There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes. My God. We can still resolve this discreetly, but we have to move fast. Oh, all right. Let me make a few calls. This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation. Fucker's got an appetite. I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it. Essential vitamins and nutrients? What's his story? Property of Armacam Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course.
Fettel is one of the commanders. You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones? A full battalion of them. Highly trained and heavily armed. A battalion? What are we supposed to do against 1,000 super soldiers? Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers. How do we find him? Army came and planted a transmitter in his head. Should lead us right to him. That's awfully convenient. Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? You putting him in the field? Are you crazy? He just transferred in a week ago. You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself. Whatever, man. It's your call. Goddamn right it is. Don't worry. You'll be fine. Let's roll. What's the first thing you remember? Where are you taking him? You will be a god among men. We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position? Just say the word. All right, move it out. No tak to teda bezva, už jen kvůli tomu, že co jsme v vzpomínkách viděli, tak máme být bohem mezi lidmi. Nebo alespoň zám doufám, že to byla naše vzpomínka. Takže, cíl mise. Zásahové jednotky FIR vniknou do budovy ze dvou různých stran. Pokusí se zneškodnit Fettela, to je ten cápek, který měl ten nehodně slušný apetit, jak tam žral toho cápka. Heh. Podle technického poradce z Armachu, no tohleto fakt jméno fakt nechápu, jo, zasně Armachu, se vojáci sil replika úplně zastaví, pokud bude jejich velitel zneškodněn. No jasně, pokud zastřelíme Fettela, tak ty všichni parchantí replika zahynou s ním. Pak je budeme moci zcela bez problémů zatknout, no jasně, že jo. V klidu je zatknete už jen kvůli tomu, že se prostě nebudou hejbat. Heh. Prozkoumat oblast a hledat stopy po Paxtonu Fettelovi. Samozřejmě to provedu, pánové. Tak, první okamžiky v této hře. Jo, pokud si pamatuju správně, snad jo. To bude zajímavý. To vlastně, tatě se mlátí, pohodička. Střílení je celkem taky v klídku, no jo. A jak byla ta baterka, kurva? Ah, jasně, X-ko. Celkem slušný X-ko, ale hlavně tady si nesmím plést to, že na CTRL mám řádně Max Payneovskou záležitost. Zpomalení? Jo, to si pamatuju moc dobře. Krucinál, já jsem zvyklý právě skrčovat se na CTRL, takže dost pravděpodobně si to budu plést, takže kdo ví, snad ne. Tak jo. A poslední, to prdele. Tak je to správně. Takže, samozřejmě všude možně sirény, pokud to bude dost nahlas, tak za to se trošku omlouvám, ale snad to bude v pohodě, hlasitostně, celkem v klidu. Jo, a samozřejmě si můžete všimnout, že baterka se nám pomalu ubíjí, neboli zmenšuje, a když ji vypneme, tak se hnedka rychle doplňuje, takže by to mělo být takhle nějak nekonečná baterka. A, krysa! Kurva, teda ta hra mi neuvěřitelně chyběla, ani netušíte jak moc. Jo, tady už máme tu baterku, až na to, že už ji mám postavenou. He? Tohle je teda uvítací výbor, fakt že jo, prostě vyrazí dveře. Hey bro. Zdar, kámo, jak je? Try to find a way around. Jo, v klídku, já tady mám se, jasně, mám se s tím setkat tam a tím, jasně, jasně. Tak, tady to trošku prohledáme, ne, když tady už toho jsme, no jasně, že jo. Samozřejmě můžeme procházet s těma budovama, hlavně hledat ty vylepšení. Třeba tato vylepšení modrá nám zvyšuje zdraví. Máme 105, měli jsme na začátku samozřejmě 100. Řádná záležitost, jen co je pravda, takže máme tady ještě, ty vole, jaký hajzl tohleto. Fuj, kurva, drát, pextne, co tady se hovadíš? A samozřejmě plechovky, počkej, půjdu střelit. Jo, ta fyzika tady je, to... Ja, krysa! Zasraná krysa, pojď! Mrtvá. Tak jo, máme pocit, že bych asi už měl jít, tady je to zabarikádovaný, jasná páka. A jasně, skákání, tudy má to je taky zabarikádovaný. Jo, ok, tak tady byla tohleta hovadina. Jo, jasně. Nejsme tady sami.
Já nevím, proč jsem tady. Já tady jsem kvůli tomu, že to tady mám celý prohledat. Nezavírej mi dveře, hovado! Mi zase zavírá dveře. A hýbají mi se všema věcma. Oni tady jsou duchové. Pextné, já vím, že tu někde seš. Jo, jasně, u střelení zámku. Kurva drát, ten záměřovač nevidím, zelená barva, kurva drát. Bych si měl rozsvícovat. Tak jo. Co? Světla se tady ulamujou sami od sebe? To jak je tohle to možný? Jo, už to vidím. Nadpřirozeno. Pustně dovnitř! Jo, jasně, při checkpointu se to trošku sekne. A snad by to mělo být v klídku. Najdi a znič pext na fetela. A? Že by takovej ten styl Call of Duty? No jasně, že jo. Kam se nám zmizel, kámo? On se rozplynul. OK, tak jo. Snad to bude v klidu. Snad přežil. Tak jo, a máme tu mrtvolku. Přesně tak. Zvláštní. To jak se tady objevil, kurva? Looks like we're too late, boss. Just leftovers. The transmitter signal's coming from nearby. It's gotta be around there somewhere. I'll wait here for Jin. You take a look around. No jasně, já se tady musí prohledat oblast, jen co je pravda. Jo, a samozřejmě jste si mohli všimnout, že jsou tady malé titulky, neboli tyhle ty potitulkové dubbingy, nebo tak něco na ten způsob. Já vím o tom, že se... Paxton, vidím ho tady. Já vím o tom, že by se dali najít, dokonce dost dobře by se dali najít někde nějaký větší titulky, jenže já je nenašel. Což tě celkem nasralo, jen co je pravda, kurva drát. A tak snad to bude v klídku, jedná se o to, že oni jsou i tak v českém dubbingu, je to čeština, je to klasická čeština samozřejmě. A to je právě důležitý, sice jenom jsou malí, no to jsou jediný problém ohledně z těch hovadin. No, snad je to v klídku. Tak jo, měli bychom jít prostě dál. Ha! Zastřelím! Tak ne, tady ho zastřelit nejde, bohužel. Pextné do prdele! The dead man's name was Charles Haberger. Cože? Hamburger? Co? But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die. Jak jako všichni? Okay, jeho filozofie, okay. Come in, over. What's going on? I've lost Fettel's signal. Comcast is his dead mother. What kind of situation? We located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter. Understood. Jo, samozřejmě, my se hnedka musíme vrátit k našim kámošům. Heliny, no jasně, že jo, zastavit nejdou, bohužel. Jo, tak byla taková menší srandička. Tak, počkat, máme tady určitě spoustu zajímavých parchantů, který bychom mohli sundat. Počkej, co to bylo? Já jak jsem střelil do toho stropu, tak mám pocit, že tam uvízla kulka, neboli alespoň střela. Což je divný, jelikož se jedná o klasický život, no, nebe. Ne, bohužel jsme nikoho neviděli. Ne. Teda možná jsme viděli prkno, ale to je tak všechno. These men are from Fear. They're special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up. Tak, co pak tady máme tentokrát? Cíl mise. Zásahové jednotky FIR se připojí k příslušným zvláštním operačním jednotkám Delta. Blablablablablabla. A aby proskoumali terén a pak doručili příslušnou vojenskou odezvu. No jasně, že jo.
Týmy by se na nepřítele neměly střílet, pokud to nebude samozřejmě jakožto první, pokud na nás nezautočí prostě první, klasika. Takže technická důstojnice Fear, nějaké jméno, zůstává v ambulu nějaké jméno, aby dokončila soudní odhadlávání. Paráda, prostě a jednoduše, ta ženská tam zůstává a my musíme do terénu. Paráda. Krásu, to jakou máme teď zbraň, haha, žádná srandička, to si netka musím vyzkoušet. A, co vy pánové? Jo, jasně, já chápu, že jsem průzkumník, vím o tom moc dobře. A jasně, checkpoint, brána, jasně, že musím otevřít bránu. Tak, vím o tom, že tady absolutně nemusím nikam chodit, tady tu rýma musím jít. To je 100%, haha, vím o tom moc dobře. Tak, co pak tu máme hezkýho? Ježiš, pane, rád se to relacem zase zmáčknu. Tečky, já ji musím vyzkoušet. Ježišmarja, to je... Já nevím, to nemůžu střílet takhle, ale ty vole... To je nehorázně hezký, ty nevím, co je pravda. A jo, jasně, toto byla zelená, neboli... Ne, bylo to zeleno-žlutá, něco na ten způsob. Tohoto věci nám zlepšou reflexy, což je samozřejmě... Ta záležitost, to zpomalení, a je to celkem rozšířený, nebo lehoulince se nám rozšířila ta čára. Takové záležitostní vylepšení, takže, máme za otevřít bránu. Tak, kde pak máme hasičák, bezva. A to tady samozřejmě nejde. Čele, a jedno. A mrtvolnej, obsluha nám dobřila. Kurva, to je blbý, vlastně tak já nemůžu z tohle střílet, to nejde. Časopisy, chápu, otevřu vám tu bránu, pánové na to čekáte, že jo. Tak pojďte už. Jo? Už jdu, tak jo, jdu za váma, pánové, už jdu. Tak jo, budu nejspíš teď využívat spíš tu pistolku, jelikož se furt jedná o celkem dobrou co... Mají naši kámoši mají problémy, mají velký problémy. Tak jak dopadli, pánové? OK, no. No ty vole. Almo, ty zlobíš, kurva, drát. Jasně, setkejte se s týmem, paráda. Tak, checkpoint. Kurva, drát, já věděl, že ta Alma tady bude každou chvilkou, ale že se poradí s takovými parchantama jen tak? Žádná, nula masa. Prostě jen ty kosti. Tak jo, no, vypadá na to, že to bere fakt vážně a je mi nehorázně drsná. Jo. Co pak tu máme hezkýho? Pacific Rim? Jako fakt? Ten film? Kurva, drát, aby si celkem sundal nějakého kaiju. Jen co je pravda. A tak to už je teď v tuhle chvíli, jedno. Jo, už jsme blízko, velice blízko. OK, to je ten vykrvácí, víte co právě podobně. A už slyším ty replikanty. Už je slyším, až kdo je chtěl tohleto. Co? Jo, nahýbání, jasně. Tohoto není můj styl, prostě tam vlítni. Zastřel všechny. Jo, dešování nechci, tady můžu odpálit. Kurva, drátost, to je strašná sranda, kolik vás tady ještě je. To byly jenom ty, to byly jen vy dva? Ale no tak, to chce víc. Jaha. Ale vás tady je víc, že ano? Ta určitě, pánové. Tak, počkat, co pak tu máme hezký, jo? Tady žádný upgrady se neschovávají, bohužel. Oni u sebe mají taky teda ty zbraně, takže náboje rozhodně beru. Bez nábojů tady budu za chvilku tu, hej. Jelikož životy mi jsou úplně uprdele, jestli mám málo životů, jedná se o to, jestli mám nějaký náboje. Tak, počkat, lékárničky, no jasně.
Jo, tady můžeme mít u sebe až 10 lékárniček, maximálně. A léčí se to na Z-ku, dobře, v tuhle chvíli je mi to celkem jedno, jakož mám celkem full hápka, dneských 105 hápek, jen co je pravda. Tak, počkej, odkud si spadnu, tady odsud, jo? He? Co ti tady jako zabilo? No okej, okay, no, ale pěkný stín, tyjo, krása, my jsme řádní. Tak, počkat. Tady by měly být další lékárničky, jasný, ale já hledám jedno. Hledám tuhle tu pistolku, jelikož moc dobře vím, že tady s touto pistolkou můžu mít, kurva, já nechci ten zpomalený režim, můžu mít dual wield. A dual wield je jedna z těch důležitých věcí, kurva, tak to rozbij. Tak, dual wield bude jedna z těch hodně zvláštních věcí, tak kurva, prdele, když člověk spadne ze všeho. Já se musím dostat do ten skurvený plot, já tam chci, ale já jsem spadl za mimo, a jasně, že jo. Dělej. Jo, tak a je to. Už bych tam měl být, je to. Paráda, tak hezky postřeše. A jsme tady, paráda. Checkpoint, samozřejmě se to vždycky lehce sekne. Ty drž hubu. Já je můžu zabíjet pažbama. Jo, plus minus, proč ne? Tak počkej, schválně. Jsi tady, já jsem to věděl. A pojď. Já ho můžu zabíjet flashbama, kurva, jak vždycky odletí nehorázně daleko. Kurva drátos, to je, já nevím, prostě je to strašně dobrý a uspokojující. A to je ono. Dual wield. Jo, já si s nima hnedka zahraju pořádnýho Maxe Payna. A nebo cokoliv, takže vy pánové, chcípnete, kolik vás tady je? A ty lezeš? No jasně, že jo, oni začnou lézt taky, oni můžou lézt tady pod těma hovadinama, pod kamionama. Ale to se jim nevyplatí v tuhle chvíli. Tak, počkat, kolik vás tady bude? Strašně hodně, takže by to chtělo prohledat ty místnosti. Co? Vy hovado, tak pojď vole, pořádného Matrixe na tebe. Ne? Dobrý, klídek a pohodička. Tak, někde by tady měly být upgradey. Upgradey schovávaný všude možně, kde by to mohlo být. Třeba tady. Ne, tady to nebude, to je jenom klasická obcházečka, že jo? No jasně, že jo. Je jedno, měl bych fungovat dále. Tak, ale možná bych měl využívat tady ty zbraně, ono to je strašně slušná záležitost, jelikož je to prostě automat, ale já prostě, dual wield je prostě dual wield, je to slušná věc, která je navíc nevhorázně cool. Ah, oni nám tady parají za boží? Jak je to možný? Almo, já vím, že jsi to byla ty. Nemusíš tady v žádném případě dělat takovýhle tričky, já to moc dobře chápu, že tu seš. Čekej, nedá se to rozbít? Tady podle mě někde byly upgradey přímo na těch regálech, ale nebo se to pamatuju špatně, a to je jedno. Tohoto se rozbít nedá, ani otevřít bránu se taky nefunguje, tady to je nám k ničemu. A to je vše? No zvláštní. Kolik replikantů tady bylo, jenom pár? Mě celkem zklamalo, pánové, jen co je pravda. Tak, počkat. Já bych měl využívat, a já si využiju tohle, tady máme spoustu věciček. A už je vidím. Ty vole, tady je kurva drát, tak vy všichni zahynete. Co ty tady uděláš? A jo, ono vás tady je kurva drát hodně. Všechny vás tady rozbiju. Tak pojď, kámo. Jo, takhle. Pojď sem. Ty vole, já s tebou nebudu hodit. Tak, dobrý. Tak. To by bylo replikantů, ani netuším kolik, tady je první, druhý, třetí a tady byly 4, 5. Paráda. 5 replikantů jen tak to vrzne? Kurva drát, střelili jenom jednou do mě. To mají strašně slabý reflexy na to, že to mají být replikanti. A tak, replikanti, chápem. Tak, granáty. He? Já nevím, jestli je vůbec budu využívat, snad jo, oni jsou hodně dobrý tady dokonce tady ve vefíru, ale kurva drát. Nikdy jsem, no, myslím si, že budou situace, rozhodně budou situace, jakože 100% budou situace, kde je prostě budu muset využívat, takže jo, budu je využívat. Myslím si, že to bude asi tak jediná hra, ve které asi budu využívat. Jo, i když vlastně je spoustu her, ve kterých se využívají. Co tu děláš? Můžu ten dostal. Kurva, já nemůžu to vůbec jenom zpomalovat, protože to je strašná seranda, jak se vždycky rozmašíruju. Dvojnásobek, útočná puška, do prdele, to je jedna z těch nejsilnějších zbraní v celé hře. A tady máme dokonce ještě jednu pistolku, kdybychom neměli dual wield, no jasně, že jo.
Takže počkat. Tady do této máme jenom dva zásobníky, jasně, tady jsme to všechno vystříleli dole. Ale jsou všichni mrtvolní, jasně. A, jasně, počkat, počkat. Jak jako jen jednu novou zprávu? Zvláštní, zvláštní, zvláštní. Tak, pokud se pamatuju správně, tak by měli přijít tady s těma dveřma. Normálně replikanti, víte, jak to funguje. Tak schválně, jak to bude fungovat, ty granáty. Na! Vy jsou na sračku. Kurva, nedá, ty granáty jsou dobrý, já je budu využívat tady v týře. Kurva, nedá, tady je to strašně dobrý. Tak, kačka, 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 to jsme si přesunuli, tady jste mě vagón, no jasně. Tak schválně, jak dopadly? Vím, že byly jsou úplně na sračky, do prdele. Víš co, úplně všude po stěnách, tady je jenom jeden. Jo, ty vole, tahle ta hra, jak já ji miluju, fakt, že jo. Tak, počka, počka, počkat. Máme tady nějaký armor, to se rozhodně hodí, koukám, že dokonce hápek mám jen 57, takže si doplním. Když už mám ty lékárničky. Dokonce ještě 5 v zásobě, to je celkem slušný, jako jen, co je pravda. A hnedka mám všechno zpátky, tak. Jo, už jsem si chvilku myslel. Tak, samozřejmě v této hře můžete kdokoliv dostat epileptický záchvat, takže na to rozhodně dávejte pozor, tady ty zběh blikající. Nejsou úplně v pohodě, teda pro některý. He? Jo, jasně, vy si jdete hezky takhle, za mnou, jo? Jo, ale vy tu všichni zahynete, jen takhle a easy. He? A on to přežil! Hovado! Kam si myslíš, že jdeš? On se vrátil. Já si za tebou dojdu, kámo, já tě rozsekám na malinký kousíčky. Jen si počkej, já už netka jsem u tebe, netka. Počkat. Tady, to bude projít? A další replikanti, no jasně, že jo, tady jich bude srakra hodně, takže tady to rozbiju nahned, no, to netuvej. Oni mají ty útoční pušky. To bych rovnou mohl využít nějakou, když už mám nějaký ty náboje. Tak jo, no. Tohle ta puška je mnohonásobně lepší a hlavně nehorázně přesnější a prostě dává větší damage jako svině. Tady to procházečka, jo, jde to projít, takže v klidku. Tak, na to si posvítím, kámo. Kurva, ty na ty, jak se vždycky rozflákají. Ano, jasně, že jo. Tak, ach, jo, tady vole, tak to bych chtěl zpomalení, teda ty hladiny. Já budu muset mířit, tohle hezky od boku je celkem špatný střílet. Co ty tamhle děláš, kurva drát? Všechno náboje, jo, ono se tu přebíjí, takhle hezky. A? Schováváte se tu, jo? Má tu tam nějaký hovadiny? Jo, karáso, oni tady dělají zase blbosti. Tak pojď, kámo, ty tady budeš headshotem. Kolik vás tady ještě je? Byli všichni? Tak jo, všichni. Ono budu možná spíš využívat všechny možný. Škoda, že ty zbraně velký nemůžeme využívat dual wieldu jako tyhle ty řádný pistolky. Jako to by byla trošku jiná sranda v té hře. Jo jo. Tak, počkat, ale to se dá určitě dostat nahoru, ale oni mají zbraně u sebe, ale to je jedno. Já funguji dál. A samozřejmě checkpointy, ty nesmí chybět nikdy. Tady ještě zbraň, kdybyste náhodou někdy nedokázali přejít. Co? OK. To nechápu, co to znamená vždycky, jestli jsou mrtví nebo ne. Není to náš kámoš náhodou? He? Jakože nějaký znak, jakože je mrtvej, nebo něco na ten způsob? Možná, možná. Já fakt nevím, já si tyhle lord už fakt hodně nepamatuju. Ale ty kráso, tady jo, máme vyobrazenýho jako mrtvolnýho jako svině. Koukejte na něj. No jasně, že jo. Tak jo, no, já vyměnil bych to, že bych tady měl nejspíš vysoce pravděpodobně procházet veškeré zákoutí, takže... Jo, zdraví. Jen mi to dej. 110 zdraví jen tak zdarma? To nemůžu odmítnout, to je přece jasný, počkej. Já chci to, kurva. To prdel. Tady sklo tam není, prostě máš moc slustý na téhle ty přeskakovací záležitosti. Takže bohužel to přeskočit nejde. He? To kolik je tady mrtvých zase? Alma se zase činila, ty vole. Jen co je pravda, ona ta ženská zase dokáže dělat bordel sama o sobě, celkem dost slušný. Takže, bečkej, tady je spoustu věcí, nějaká vadina, no jasně, že jo. Tak, pokračujem. A jako kdybych o tobě nemluvil, Almo, nazdárek. Jak je? Kurva, drá, tak to my zdráme, vyjdeme pryč, utíkej, kurva. Tohle z toho musíme zdrnout, jsou dveře. Do prdele!
No tak to, to jsme spadli. Tak jo, zbývající příslušníci Fear se pokusí najít a zneškodnit Fetila, jako kdyby jsme to teď celou dobu nechtěli udělat. Když technická důstojnice Fear a doprovod ty cápci budou pokračovat hledání ztraceného příslušníka Fear, neboli nás. Samozřejmě, doufejme, že nás najdou. Jelikož jsme tak trochu propadli oknem. Našli nás. Bezva. Worry about that later. I'm reading Fettel's transmitter near that position. We gotta take that fucker out, fast. Jen, keep looking for Jankowski. I'm still reading his life signs. You can't send him in alone, that's crazy. No a samozřejmě, že můžou. Já to vysoce hlavně velice rád přijímám, krucinel, kdo by nechtěl chodit sám v těch fungujících věciček. Už jen kvůli tomu, že ten cápek by vysoce pravděpodobně chcípnul během, já nevím, když mu má útočnou pušku. Dávám mu tak 3 vteřiny, maximálně. Proti replikantu budu určitě, ty vole, odkud jsme to padli. OK, tak to je trošku jiná záležitost. Div, že jsme naživu, jen div se, že jsme naživu. Tak, počkej, to bude projít. Keep out, máme se držet dál. Počkat. Dá se tam dostat? Nedá. Prdele, no to je jedno. Já se tam potřebovat, nepotřebuji dostat. A to samozřejmě taky ne. Prkna, který nejdou rozsekat. To kde jsem to slyšel? Wow. Kladivo! Takový to řemeslnický, takový to, který je sakra dobrý. jo, další pracovníci tady jsou tují, jasně že jo. Tak počkat, máme tady ty lékárničky, samozřejmě. A další mrtvý pracovník, žádný upgrade, já si to fakt sakra pletu, jak je to modrý právě. Tak to kladivo, tak... Já nevím, já to vždycky vidím jako zdravý upgrade. Jako upgrade právě na to zdraví. A fakt je to vždycky nehorázně klamající. Já absolutně netuším, kde jinde. Jo, samozřejmě je dost pravděpodobný, že nějaký ty upgradey minu, jako vysoce pravděpodobně, jelikož si nepamatuju, kde jsou hozený. A jo, kdyby náhodou, tak mě za to nemlaťte v komentářích, prosím. Já vím, že se i některý z minu, vím, že i některý secrety minu, ale ty vole, je to strašně těžký tady. No, ne těžký, ale prostě to musíte procházet celý a ono to je takový nic moc. Tak, my si to otočíme, jelikož se potřebujeme dostat na druhou stranu, samozřejmě, a máme jeden nepřijatý hovor, že jo? Jednu novou zprávu, tak schválně jaká se jedná. Aha, no jasně, že jo, konec zprávy. Nějaký výbuch a všecko v pořádku, že ano. Tak, tady možná někde pod schodama, vysoce pravděpodobně. Ne, poschody jsou naprosto plný. Já tady schválně to rychle ještě takhle projdu, jelikož fakt ty upgradey jsou celkem důležitý tyhle ty hře. Jo, je tady, já jsem si říkal, že jsou tady schovaný. A jo, reflexy se hodí, já už jsem si říkal, tyjo, že tady v téhle to nebude jen tak ty schody, aby tady žádný upgrade nebyl. Dokonce bych se nedělal, tady byly 2 upgradey jen tak někde schovaný, ale oni to velice rádi dávají prostě jednoduše takhle do těch zákoutí, hlavně do míst právě, kam by člověk normálně nešel. Normální člověk by prostě tohoto otočil a prostě jim prošel. Vůbec by se tady nezabýval právě tím, že by tohoto obcházel. Jakože vůbec. Ale víte, jak to funguje. Ten, kdo chce všechno, musí si procházet každé zákoutí. Tak, kam pak to jdeme? Do kanalizací? To si ze mě děláš srandu. Spoustu krys? No tak jo, no. Já si je všechny kuchnu. A samozřejmě tu nesmí chybět pivko, ale je prázdný, bohužel. Ale pivko bych si celkem dal, v tuhle chvíli jako rozhodně. Ne jako v reálu, jako jo, určitě. Kurva drát. Tak, kočka, kam jsme to zase tady? Ah, upgrade, vidím modrou, to chci zdraví. Jen mi ho dej. Začíná nám to blikat, jako svině. V prdeli. Almo, do prdele. Ta svině nás zase chce jumpscarovat. Jo, malé holčičky tady přebíhají. Jak je pobíhání malý holčiček. Jako jen na houby věci. Tak jo, upgrade. He? Co to bylo? Ty mrtvolnej, to zase si Alma vydovádila, já to chápu, ale ty kráso. Ok, dobrá, radši tady ty...
jumpscary tohoto nejsou, ale tohoto je na tohle je totálně na epileptický záchvat. Kurva drát. Ah, ty světla. Tak, počka, tady by to šlo, tady byl ten. A to je jedno, já projdu ještě tady tu kampaň, neboli to jednání. No jasně, že jo, replikanti. Zdar! Ten dostal. Kolik vás tady ještě je, pánové? Jo, takhle, jsi tady sám. Ty vole, jo, ale ty parchanty můžeme rozbít prostě pažbou, no je to strašně vtipný, když prostě toho cápka rozbijete nahned, je to prostě, je to divný prostě, jo, zabijete a ani absolutně netuší, jo, jako kdyby tady existovala nůž, právě nůž tady nemáte kvůli tomu, že tady to je právě tak jednoduchý. Tak, tady ještě poslední, mrtvej, jo, tak je to správně. No, tak to by bylo, mrtvolný replikanti. Kolo, co máte hezký u sebe? Jo, jasně, že jo, útoční pušky, to je jediné, co u vás máte. Tak, já to schválně projdu ještě tady. Jelikož ty upgrady tady rozhodně musí být. Ale je dost pravděpodobný, že i půjdou to takovéto věcičky. Je, možná. Jo, to je takový menší podchod, jasně. A je tady upgrade, teda možná. Je to upgrade? Je to upgrade. Reflexy v plusu. Kurva drát, já musím tohoto procházet jako prakticky všechno, jak koukám, tak ty reflexy jsou fakt takhle schovaný a zdravý a to je tak všechno, co tady nejspíš je jako upgradeovací. Škoda, že ten nemůže mít třeba nějaký inventář, jako jasně, inventář na schovávku nebo takhle. Počkej, dá se to otevřít? Prdele. Hm? Já z mě srandu. Počkej, tak jasně, už to vidím. Dobrý, tak tohle to projít nejde, musíme to projít trošku jináčím způsobem, tady to ustřelit. Tak. A jdeme, počkej, to jasně, že bříkově. Tak jdeme, kurva drát, já jsem furt ještě jsem trošku v takovém tom stavu, že musím, že právě chci, abych, když chci vyšplovat právě na ten žebřík, tak prostě jen přes to přejdu, ale musím zmáčknout F-ko. A tak jo, no, tak trošku jináčím způsobem. Tak, jsem doma. A kdyby náhodou jsem chtěl zdrhat, takže. Přebiju si moje zázračné pistolky a nebojím se fungovat v Dual Wieldu proti 10členné. Jo, týdne 10členného týmu samotných replikantů. Nazdar. A ještě jeden. A ještě jeden. Tak. Celý tým nebo 3členná jednotka rozsekená na pažbu. Jo, sakra rychlý reflexy pana našeho cápka, ani teď netuším, jak se jmenuje. To je jedno. Chtělo by to nějaký reflexy, nebo počkat, co tady lékárničky? Jsou tady lékárničky, jen mi jedej. Hasičák, počkej, bude to fungovat? Funguje to. Jdou rozstřelit hasičáky. A roste samozřejmě další zbraní, kdybychom ji náhodou neměli. Paráda. No. A za replikantoš. Jak se máš? Já nevím, prostě, ono je to strašně srandovný, když toho cápka prostě střelíte a zastřelíte ho. A on, já nevím, on prostě odlítne kilák. No, ne kilák, pár metrů, ale prostě odlítne a to je právě na tom sakra sranda. Já prostě v tom vidím nehorázné pobavení, pro mě určitě. Tak, samozřejmě máme full armoru, to nepotřebuju, nějaký granáty. Tak, jasně, to nejspíš můžeme procházet tudyma, tady je, čišmara, těch tam zase je. Ty parchanti fakt ví, kudy má mají přicházet. Neví o mě. Tak teď už je poznaj. Tak, pánové. Tebe zabiju normálně. Oni se nezdají, ten von tady je velice důležitý, abyste tady využívali ty zpomalovací záležitosti. Kurva drát, má mě dostali? Počkej, tak to chci zpátky ten armor, kde jsem ho naviděl. Někde tady a tady je. Kurva drát, 35, ale já jsem měl 100 a malé mě ty parchanti rozbili. OK, tak jo. Odteď seriózní záležitost a budu využívat 100% veškeré CTRL a zpomalení času. Teda, mé lehké zpomalení času, ale přesto zpomalení času. Tak jo. Parchanti si na mě tentokrát už nepřijdou. Zmrdi parchantský. Ten armor byl je sakra drahej v této hře. Já se hlavně těžce nachází, jelikož najdete jeden a to vám přidá jenom 35. Jenom 35? Checkpoint, bezva. Další armor a nějaký samozřejmě náboje, ty vole. Tak, počkej, tady máme dvojíčka, tady máme dveře. Zabarikádovaný, dopr. Parchanti, tam zatím určitě bude nějaký reflex nebo nějaké vylepšení. Kompl, co pak tu máme hezký, jo.
Tohle neznám, koštu máme, to je jasný. A nějaký ty složky. A to ono to je na signál? Počkej, co? He? No jasně, že jo. Tak jo, no budeme v tu chvíli třeba pokračovat. Tady se jedná o to, že tady se budou nějakým způsobem stahovat nějaký hovadiny. A no jasně, že jo, to z tu místnosti si možná i docela dost pamatuju. No, ne úplně dost, ale řekněme, že si to pamatuju vzhledem k tomu, že to z toho bude možná větší masakr, než jsem si sám myslel. Možná si to pamatuju správně, ale možná taky ne. To se zjistí. Jasně, takováhle menší věcička, kde jsme to mohli projít a jsme venku. Zdar, kámo, jak je? Jak je, kámo? Tak, vyřízený. Takže tebe rozbiju nahned. Do té doby, dokud můžu. Vypnu si to a jdeme. Kam se zašil, kurva? Hovado, schováváš se tu? Ty parchanti, a co? No jasně, že jo, hovado. Tak. Ty hovado, aby bys mě rozbil takhle ze zadu? To jo, kámo. Takovéhle přepadovky. Ty seš, tady seš ty hovado, já už jsem si říkal. Prdele to vole, kolik vás tady ještě je? Já jsem si říkal, že tohle si pamatuju dost dobře. Ale nebo jak se zdá, tak v tuhle chvíli si to nepamatuju moc dobře. Jelikož tehdy jsem věděl, že tady budou velký masakry. No, ne zase až tak velký, jako by měly být na to poměry této hry, ale přesto je jako celkem slušný. Tak, chtěl by to nějaké vylepšení. Neschovává se tady něco v tom? Ono by to možná bylo celkem dost trefný, když tak vezmu. Schovávat tady. Armory, díky. Armory se rozhodně hodí. Tady nic není. Tady mezi tím se taky nic neschovává a za barelama už vůbec ne. Kurcina, člověk by řekl, že tady v těch věcech by měly být nějaký upgrady. Možná za tím, počkat. Možná, že to bude schovaný přímo za těma drátěnkama. Kurcina, už jsem se nekoukal do těch drátěnek. Tady jaký nic. Taky skoč. V drátěnce taky nic na ní. Ne, bohužel. Už člověk by řekl, že by tam měl být nějaký ten upgrade, ale ono houby taky. Jedno. Já na to můžu klidně takhle kašlat pěkně. A žádný upgrady. Tady budu tupé hantit každý upgrade, který uvidím. Jo, takhle. Kanalizace samozřejmě. A plavání nesmí chybět. Takže počka, tady samozřejmě žádný reflexy ani nic hladiny nejsou. Takže mizíme ze zpátky nahoru. Hejbe se světlo. Paranormální jevy. Vysoce pravděpodobně. Alma zase hraje nějaký ty svoje hry. No jasně, že jo, ona má prostě hry velice a velice ráda. Tak, toto vezmu. 10 lékárníček z 10, no ty krásu, takový zase, jak jsem moc nazásobený. No, vysoce pravděpodobně je budu potřebovat jako nahned, ale... A? Já jsem slyšel nějaký hovadiny, nebo co jsem to byl já. Vysoce pravděpodobně, ale to je jedno. Tak, kde pak máme nějakou tu Almu? Seš tady? Fuj, tohle, byl nějaký stín nebo co jako? Ona si se mnou hraje. No jasně, že jo, to je celá ona. Tak, mizíme dolů. Kurva drát, to kde jsem? To je krvavý. Plno krve. Jo. Fujky. Kurva drát. Cíl mise, hlavním cílem je odstranit Pextra Fetela. Stále a v pořád. No jasně, že jo. Sekundárním úkolem je zjistit, jaké jsou záměry nepřítele. No tak jasně, no, to bychom nepřítele právě ten Pexten, takže pokud ho zastřelíme, tak žádný záměry už nebudou. Tak, to by měli jsme být tady. No jasně, že jo. A tady budou upgradey, 100%, já to úplně cítím. A nebo tady budou jenom hápka. No tak, lepší než nic. I hápka jsou celkem slušný, jenže... Jo, jasně, ono to jde takhle ještě vzít přímo nahoru, jo? No jasně, že jo. Tak jo, já tady na tohoto vyšplám, jenom takhle... Kurva, cetera, to už nemůžu používat. Takhle hezky vyšplám, no. A je to zabarikádovaný, no jasně, že jo, tady do toho rohu.
Tak jo, nicméně to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.